Hostem je Vavřinec Hradilek. Udělej to ještě jedno. To já už to nedokážu. Už to nedokážeš, ale bylo krásný. Tady máš vodu, tady to zbylo pod prezidentovi, toho si nevšímej. Což podám takhle. Musím si předcházet prezidenta. Tak to byl pěkný závod, ne? A jo, tak určitě, no. Tak určitě. To jsem se chtěl zeptat, používáte to takhle všichni? Ne, já se to snažím nepoužívat, jenom když to právě takhle možná odlehčit trošku. To máš medaily? No, mám. Ukáž. Neříkej, že nenosíš místo občanky teďko v poslední době. Ale občas se hodí, no. Víš, kolik váží? No, myslím, že nějak 470 gramů nebo něco takového. Skoro půl kilo. Je omlácená, víš to? To vím. Co jsi s ní dělal? To nevím. To byly bujaré oslavy, začínám chápat. Prosím tě, za kolik by byla na prodej? To taky jako na vodě prej patří ke zvyku. Ne, to se zvyk není medaile. Určitě. Já myslím, že... Tak byl tady pokus toho udělat zvyk, nevyšlo to evidentně. Ty bys neprodal. Ne, tak to ne, to rozhodně ne. Kdo ještě neviděl? Já bych ji nechal kolovat, ale ty asi jsi zpátky, vy. Prosím tě, jak ty jsi se dostal k vodě? Protože já vím, že ty nejsi stroj, ty jsi daleko od vody. No, vlastně bydlím na opačném konci Prahy a myslím si právě, že v Atenách, ne, v Atlantě, když byla 96 olympiáda, tak jsem viděl ten závod a táta měl, no, zná Martina Hladíka, který dřív taky jezdil na vodě, takže jsme se nějak přes něj dostali do Troje, kde jsem přišel a tam už jsem zůstal. Tam už jsi zůstal. No. Ty jsi celou dobu u jednoho trenéra, jsem se dočetl, že se mu říká Pytlák, ale už jsem nezjistil proč. No, Milan Dříha, Pytlák. Pytlák Dříha. Jo, takhle, to je takhle sofistikovaný na té vodě, jste takhle jakoby... No, občas si přemýšlím. Za rok takhle. No, Lukáš Polert je medic a já jsem slyšel, že byl u události, která se kdysi stala v Troji, nepříliš radostná, kdy tvůj bratr skončil pod vodou na dost dlouhou dobu. No, skončil, no. Na jak dlouho? Já vím, že to byly nějaký úplně neuvěřitelný časy. No, bylo to 15 minut. 15 minut byl někde pod válcem pod vodou. No, já nevím přesně ten čas a nějak okolo takhle. To je k nepřežití, ne? No, je. Dokázal, že je to frajer. A co se tam stalo, jestli teda? No, on se převrátil a vlastně se na ten pilíř, který je uprostřed, tak se tam zmáčknul. Ta voda ho tam držela, tak ta voda je silná, že? A pak ho někdo vytáhnul? No. A pak ho někdo oživil? Ano, pak už to šlo takhle. No a ty jsi u toho byl? No, byl a pak mě odvedli, jsem po 5 minutách musel jít, protože to bylo hrozný. Kolik ti bylo let? No, mě bylo 11. A to 11. Tě neodradilo od vody? Ne, ani brácha jezdí teďkon pořád. A... Takže žádný strach jako z toho, že jsi to může zopakovat? Ne. Oni to potom ten beton trošku seřízli, aby... Jo, to bylo blbě postavený. No, to bylo docela taková nešťastná náhoda. No. A to se stává často takhle? Ne. To se nestává. To se nestává. Proto ty teď jezdíš na ty divoký vody, opravdu divoký? No, tak jezdím do přírody, do těch různých horských řek a podobně. Já jsem se dočetl, že ty sjíždíš vodopád. Já to vůbec nejsem schopný tak... pochopit, já měl pocit, že vodopád je jako takhle těch 90 stupňů. A že to se jako, jak se to dá sjíždět volným pádem? No tak já jsem teda zatím ještě úplně moc vodopádů, takových těch větších nesjel, ale... Niagara tě čeká tebe. No, tak to jezdíme každý den, když jezdíme v Čuňově, že? No takhle, no. V Bratislavě, tam je takový skok, tomu se říká Niagara. Co my Češi si neuděláme, abychom byli světoví? No, ale... tak já třeba, když bych to popsal, není to úplně, protože já to opravdu neskáču moc, jenom jsem skočil na Zelandu, takový menší vodopád. Jo, kolik je, no? No, 10 metrů, no. Se jako odpíchneš, to udělal dobře, odpíchneš? No, jenom tam člověk přijede, jakhle tam zabere a... Jde. Tam je 10 metrů dolů. No. Tam jako dopadneš s tou lodí a pokračuješ dál, jakože... No. Nejlepší je se zapíchnout. Špičko. To, protože spadnout takhle, že jo, no. Jak člověk sedí, tak to je na záda, na páteř, no, různý, jako nebo ten... Takže to ve vzduchu jako přetočíš to jako špičkou dolů? No, a to jde samo.
Tam prakticky člověk nemusí nic dělat. A jak víš, co tam je? Pod tím vodopádem? Většinou nic není, protože tam padá ta voda. Jo, tam nemůže být nějaký kamínek nebo tak něco. Ne. Ale tak já jsem neskákal někdy takový, který bych nikdy neznal. Že jo? Já jsem opravdu sjel jenom to, co už všichni ostatní sjeli. A co je takový největší vodopád, který se dá skočit? No, myslím, že světový rekord je 68 metrů ve Washingtonu. 68 metrů někdo skočil? Ale jako to já nechápu, to já jsem se ho ptal toho kluka, který to skočil, a on jako, on mi řekl, že on mi vlastně nic neřekl, no, protože... Já jsem překvapený, že s tebou vůbec mluvil, že to teda přežil. Jo, to jo. A neříkal nic, jako říkal, že dobrý. Jo, tak on to je volný pád, no, tak to je prostě, to člověk padá a okolo něj je ta voda a většinou už pak nevnímá přesně, co se děje. No tak aspoň kolik hodin denně takhle trénuješ? Jakdy, většinou, tak když jdu na trénink klasicky, tak jsem hodinu a půl na vodě a občas trénuju dvakrát, no, takže... No a ještě k tomu něco, ne? No v zimě třeba, když trénujeme v zimě, tak chodíme ještě do tělocvičny běhat, takovýhle na lyže, takovýhle ty radovánky. No to vypadá, že to je úplně snadný. No tak, to je zábava docela, no. Jo, no. I vrcholově takhle to dělat. Jo, tak já se tím hlavně bavím. Jo, no tak vypadá to tak a živíš se tím taky. Jo. No tak to pak je ideální, ne? Bavit. Ne, já jsem naprosto spokojený, můžu cestovat, potkávat lidi, dělat to, co mě baví, nemusím chodit do práce. Ono to jednou přijde, no, jako, jasný. To jsem se chtěl zeptat, co tak jako přemýšlíš poté, když si teda to zemědělství, to vodohospodářství jako nechal v troskách, tak kam potom? Až jednou už budeš mít, to samozřejmě ještě přijdou olympiády, že jo, příště Rio, tak ještě pár olympiád. Zatím teď, když to sype těch 34 milionů, nebo jak to je? 34,7. No, tak to zatím neřeším, že jo. No dobře, no, protože kanoistika jistě není sport, kde se vydělávají jako horitní sumy. Já jsem, nedokážu říct přesně, co bude za těch pár let, až skončím, ale myslím si, že teď mám nějakou šanci se třeba v tom sportu ještě dále jakoby angažovat, nejenom... Jenom ježděním. Jenom ježděním. Takže co, nějaký sportovní marketing nebo... Něco takovýho, přesně. Talent scout nebo stavět... Ale už delší dobu tak nějak, že... To, jak já trénuju, takže jezdím na ty soustředění daleky, tak prostě je to finančně náročné, takže se snažím schánět sponzory, partnery, takže v tom marketingu... Že to je vidět docela na tobě? Že si scháníš sponzory? No, jsem šikovnej, no. Jsi šikovnej, no. Takže v tom marketingu, managementu sportovním si myslím, že by něco možná mohlo být.